Čus, jsem Brinkár, tu jsem z dalšího simulatoru z Minecraftu s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme další crafting simulator, kde budeme pokračovat instantně dál, ježiš, pane, mi se něco otvírá, to jsem nechtěl. Rovno tady hodím, že robot faktorku, protože a jdeme tam. Další lokace, ve které jsme teda chtěli tady něco craftit. Oh, to vypadá a co je tady? Saber gun, to vypadá velmi dobře. A robo arm. Oh, okay. Jo, tady můžeš ničit roboty, hele. Ničíš roboty tady instantně, tak to vypadá velmi dobře. Jo, vidím to, vidím to. Ničíš taky ty dalekohledy. Jo, dalekohledy. Dalekohledy? Jo. No tak se musím povedat, dáma vidím dalekohled, oh nice, okej, okay. Já ho, jo tady je, okej, okay. Zajímavý. No takže, dneska budeme pokračovat v tomto simulatoru, kde minule jsme teda jako tady craftili nějaký věci, já mám tadačku, teda musíme pokračovat prostě dál, v dalších lokacích a doufejme, že se teda jeden z nás dneska stane nějakým tím přeborníkem v craftění tady v tomhletom. Takže, udělejte like, jo lidi, jak to znáte, když byl jsem se tady jako by to parádička a jdem to pořádně tady začít nějak craftit, já jdu zkusit něco. Tak, já už jdu prodávat. Já jsem udělal cybergun a rovnou tady jsem teda udělal i nějaký ty... Jsem udělal štíty? Aha, štíty jsem vytvořil, co máš ty? Já jsem udělal štíty a udělal jsem, myslím, že tu první typ zbraně. Jo, já mi koukám, že potřebuju iron, to je, nebo to je steel ingot, potom potřebuju ještě gunpowder a nějaký červený kuličky, to bude podle mě z těch robotů na 100%. To je z těch robotů ty kuličky, no, a nebo z dalekohledu taky ti můžou padnout. Jo, z dalekohledu, mám to, takže poslední věc, to je ta roboarm, oh nice, 9 roboarmů, no tak pěkně. Na to jsem teda zvědavý teďko, kolik jako za tohoto já dostanu teda prachu, protože mi to zatím přijde, že toto je docela jako tohoto pojede hodně. Tohle to pojede hodně. To se těším. Takže paráda. Hele, tak já tam budu taky koupit, prodat. A já jdu koupit ty pety. Jo, ty už chceš kupovat hezky pety, tak co dostaneš? Les Hungry, yeeej. Oh, tak dobrý, je to v pohodě. Kolik mám peněz? OK, 68 tisíc, hey, super. Hej, strojka, OK, počkej. Nice. Dobrý. Co budeš mít ještě dál? A pojď lak. Červ? Co to je? To je luck, jo? Luck trojka. Jako vážně teda ten červ je luck do hajzlu. Počkej, ty potřebuješ... Jo, je to tenhle červ. Ty potřebuješ už jenom speed a máš to. Já mám nějakýho ptáčka, takže mám no longer starving. To se celkem hodí. Co dál? Co to bude? Neříkej mi, že... Ah, fly! A kámo, já mám... No fly. Luck mám, sorry. Ne fly. Mám luck, ale v tom stylu, že já mám netopejra. Ty máš červa. Nice. Takže máme trošičku menší změnu. Já si tady naberu věci, co jsou v té první zóně, protože vy furt stále i tak potřebujete věci, co jsou prostě z první zóny. Jo, jako ty kameny potřebuješ, no. No, hlavně ten kámen, ale i třeba i to dřevo, myslím, že tady, možná ani to dřevo tady moc stojí, ne, ale hlavně kámen tady, jako, vím, že to dřevo bylo hlavně potřeba ještě v té předminulý zóně, no. Takže to je celkem cool zase, jako. Nice, ok. Tak, dobrý, já jdu prodat zpátky ty věci. Zase na jednu stranu je fajn, že oba dva teďko máme ten luck, že v podstatě ani jeden z nás není znevýhodněný. Aha, Martin má 389 tisíc, to si děláš ze mě legraci, ne? WTF prostě? Tak to docela jako jede a co je tohleto? Speed trojka, no já mám asi všechno. Martin jede jak magor, jako co si mám budem? To všechno a winners area je za milion, hele tak jo. To si děláš srandu, ne? Zase pravidlo takový, že musí nám padnout všechny věci z těch vajíček. Dobře. Já už jdu otevírat ty epický a padlo mi speed 4, ok. Oh, pěkně, no já jdu taky jako zpátky, já už jdu taky prodat, protože já potřebuji taky nějaký už peníze. Jo, tak... Time to fly. 190 tisíc, takže potřebuji ještě tady ty rare eggy. Pojď, jo, běž otevírat. Oh. To je luck. Let's mine faster. Takže tak super. Nic. A ještě potřebuji speed, jenom ještě speed potřebuji. Jo, pohoda, prosím. Snad spadne. Dej mi rovnou instantně speed. Let's run, yay! Nice, a teď jdeš otevírat, jo, tak ty nejdeš otevírat. Počkej, já nemůžu rovnou do nový zóny, já myslím, že rovnou... Ne, ta poslední zóna je za milion a to je ta výherní oblast. Okej. Okay. Luck. Para, mám nice. Luck. Easy. Yes, luck. To je zmetek, on to má taky. On už tady takovej nadšenej a hned joink, má to taky. Škoda, velká škoda. No nevadí, ale okej. Okay. Tak to jdem teda možná minovat, protože si myslím, že tohle to bude už asi taková jakože rychlovka, protože... No to bude už rychlovka, no. No, a teď jako... otázka, jestli tam není ještě nějaká další věc, kterou musíme získat. No snad ne.
Snad jako ne, no, jako doufám v to. Počkej, dej ty kola, můžu dát do hajzlu, ty fakt jako nepotřebujem. Dobrý, já jdu asi nadělat nějaký ty roboty zase další. Takže, cybergany, dobře. Počkej, nechoď CVčko, mě se ty cybergany nechtěli dát do inventáře, víš? Jo, takhle. Bylo taky trošičku divný. Ty kolik těch šílů dělám, sakra, dobrý. A robo army už nemůžu. OK, tak já to jdu prodat radši. OK, tak já jdu to. Hej, šílený lidi tohleto. OK, Martine, koukni, kolik mám peněz. Vidím. To je trošku jako magořené z toho, to nemyslíš? Že tady jako jenom něco jako prodám a už mám tolik peněz? Já to prodám u sebe. Martine, jdi do hajzlu. A co potřebuju? Co potřebuješ? Hej, 4. Jo, počkej, ty vlastně Poč. Nemáš. Ty nemáš ještě peta. Posledního peta, hej, 4. To si děláš legraci, no, že máme taky asi jako dojem lidi, že Martin bude asi vítěz na 100%. Já už jdu tam. Počkej, ještě tam nechoď, jenom jako už jako jasný, že Martin je prostě vítěz a já si chci aspoň nazbírat ještě, aby se mi to jako potom přičetlo, jako toho peta, víš, jako potom jde. Jo, takhle, jasný. Radši jako, ať to nehrotíme, počkej, co to je? Dobře, ať ti to nerozbiju. Kámo, nechci mi říkat, ale ta robot arm, tak to je portal gana. Teď jsem si toho všimnul. Jo, to je portál. Je to možný, no. Okej, takže hele, toto bych měl. Já potřebuju ještě 3 pety, ty vole. Jak jsi to udělal tak rychle? Měl jsem štěstí, no, co ti budu povídat. Instant mine mám, okej, to beru. Mám nějakýho trola, dobře. Co tady máme dál? Potřebuju ještě 2. Time to fly, dobře. A ještě poslední. A to je zase time to fly, takže znova. Já bych stejně na to nebyl prachy, vidíte to sami, jo. Let's run, to je poslední. Jo, mám všechno. Tak jo, můžeš tam jít. Jo, já tam jdu. Ukaž to, jak Martin bude dřímat korunku. Tentokrát je modrá, koukám. Tentokrát je modrá, no, diamantová. Nice. No, nechci říkat, to bylo fakt jako docela dost jako rychlý finále. Trošku jako nečekal jsem, že bude takhle rychlý. Ale no, no. Co se s tím hodlá dělat? Ježiš, má ten pavuk, ten je fakt hnusný. Jak Martin má tady toho headcraba. Co se s tím dá dělat? Tady to lidi ukončíme. Doufám, že se vám video líbilo, pomeňte like. A my se uvidíme příště, jsme nějaký další. Tak zatím, čus. Ahoj.